Tak jen pro pořádek, tohle je zapojení redukce pro Amiga Atari Myš k PMD85. Řešili jsme, jestli má nebo nemá smysl mezi myš zapojit oddělovač a ten oddělovač přepínat do stavu vysoké impedance, tak aby v případě, že PMD má nastavené výstupy jako výstup, tak aby nedošlo ke kolizi. OK, takže jsem ubastlil jakousi takovou zhrůzu. Koukám na signál G, to znamená tenhle signál, který vede do 74 LS245, a zdá se, že to funguje tak, jak má. Nejsem si jist, jak často aktuálně spuštěný Funifruits čtou port na PMD. Jedno čtení trvá zhruba 1,25 mikrosekundy. Mezi dvojicí čtení máme prodlevu. Zhruba 20,4 mikrosekundy. Nebo když to vezmu od sestupné hrany, 22 mikrosekund. A třetí puls od druhého 31,2 mikrosekundy. Třeba to pomůže v diagnostice a v nalezení toho kousku kódu, který to čtení provádí. A to celé se zdá, se opakuje. Nevím, jestli se mi to podaří aspoň odhadnout. Zhruba 3/4 milisekundy. Domnívám se, že tohle je čtení přímo myš ve hře, a když připojím myš, no což se teď pokusím jednou rukou tady do toho velmi, velmi provizorního konektoru, kde se mi nevhodnou manipulací leccos může zkratovat, tak myš funguje výborně. Přejetí obrazovky z jedné strany na druhou. OK, zkusím vzít kousek papíru a uděláme si svislou značku. OK, jedu až na konec herní obrazovky, což není celých 288 pixelů. Ale prostě od místa, kde se kurzor zarazí, k místu, kde se kurzor zarazí. OK. Což je pro pozdější srovnání se ZX Spectrem s akcelerovaným ovladačem, tak v případě této myši 21 mm. 21 mm na přejetí této části obrazovky odsud. Sem. Skutečná myš 602 rozhodně je pomalejší. Musím tuhle věc odpojit a připojit myš 602, která, jak jsme se ujistili, asi není úplně bezpečná pro PMD, protože
tlačítka připojují přímo 5 V na vstup, který je občas přepnutý jako výstup. Takže zkusím nemačkat tlačítka šipečkou touto stranou nahoru. Tak. OK. Potřebuju k tomu rovný stůl a kolik přejedu myší, to mnohem pomalejší. Takže zhruba cud. Sem. Papír. A na papíře to bude odsud. Tak, to je rozdíl mezi homemade kuličkovou myší 602 a celku normální kuličkovou myší k Amize, Atari a podobným počítačům. Takže místo 22 mm je to celých 148 mm. Tak takový rozdíl je v rozlišení mezi Amiga Atari myší a myší 602. Nicméně přesto se s tou myší dá fungovat jako s myší, když to není extra pohodlné. Tak, tolik pro porovnání myší. Ukázku, že toto schéma zřejmě funguje.